Takže jo lidi, já vás zdravím u pokračování našeho let's play na hru Painkiller. Minule jsme skončili zde, kde jsem to musel ukončit, protože už jsem to neměl nervy a hrával jsem docela dlouho. Pokusím se dneska nahrávat, tak dejme tomu 35 minut, díl ne, tak jdeme na to. No uvidíme, jestli už to tebe bez failu budu, to je docela těžký, když mám jenom 100 HPček a žádný náboje do brokovnice. No, tak uvidíme. Tady tomu budu muset asi hodně rychle zničit, protože to mi tak pak bude tady dělat problémy a hlavně se musím zbavit těch sráčů dole. Nahoře teda, co to? To nemám. Tamhle těch, co stříli takový ty modrý sračky. Wow. Wow. Hlavně musím brát furt ty duše, protože tady je problém s HPčkama. No a jestli to nepůjde, tak budu muset hod brát, si použít tu tarot kartu, aby mi to ubíralo o půlku míň HPček, protože tady je to docela zajímavý. Kde jsou ty svině? Ty vole, to je za těžký už. Jsem moc pomalý. Budu postupovat asi hodně pomalu. Žádný stres. Hlavně bacha na tyhle... na tyhle rádoby svině. Au. To nevím, jestli tohle to dám. Ale určitě tohle to bude konec, když vidím, jak je to tady těžký. Ty vole, to je špatný tohle, to je hodně špatný, to se mi nelíbí. Fuck, a furt se hejbat. Oni za chvilku sem přijdou všichni. Můžete srabárna tady být, ale je to jediná možnost, protože nemám žádný náboje do toho, do brokovnice. Teď jsem nepochopil, proč nevystřelil. Ty vole, to bude asi ještě na dlouho tady. Jestli to vůbec bude konec. F5 radši. Pokusím se dneska uploadnout aspoň jeden part. Možná dva. Vidíme, jak na to budu s časem. Au, tak to bylo špatný teď tohle. Jak je možný, že dostřelí takhle daleko? Kdybych měl ty posraný granáty aspoň. Nice. Ty půjdeš už, už mě tady začínáš mrdat. Bez dvojí smyslu teda. F5. No. Vypadá to se mnou hodně bledě. Trefím ho. Ani hovno. Odkaď. To mi vůbec nelíbí. Nice, pěkný. Chcete bavit ještě tamhle toho debila. Nice. F5. Můžeš stát chvilku na místě. Ještě bych se trochu měl trefovat. Konečně. Nice. Konečně nám bude do brokovnice. No a jako teď... To je pěkný, že... Já jsem mi tady tolik vyzabíl, ale... Kudy ven? Bude jaká zrada tohle. Wow.
To asi nic nedělá, co? Jo, je po něm. Pěkný. Asi až je všechny vyzabijím, tak tamto... ta plošina, jak tam je, tak ta určitě zmizí. No, pěkný, tak. Tamhle vypadá ještě jeden, že bude... problém s ním, ale... bude asi rychle dolů. Pěkný. Jo, zaplať pámbu, F5. Uf. 16 APček. Ještě, že mi doplní ten checkpoint, který hodně, ale hodně potřebuju. Bez něj nevím, jak bych to dal. Nedal bych to určitě. Nice, pěkný. Halo? Nová, že by nová zbraň, nebo? To bude to, ty hvězdice jenom. O, už mi to konečně dalo i tu elektriku. Tak to ukážu ale až akci, protože... je to je škoda i plejtvat. Tady je něco? Tam nepůjdu tamhle nahoru, nebo jo? Asi jenom nemůžu, než tudy. Ale tam já ještě nechci. Co mám za úkol? Find every secret place, tak to dělat nebudu. Dá se tudy projít? Nedá, tak. Jediná možnost je tudy, já koukám za chvilku, budu mít zase 66 duší. A víte, co nás čeká, když máme 66 duší. Říkám, že teď čekám zradu. Wow, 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 wow! Nice. Tam něco? F5? Není. No, to je škoda. To je škoda. Takže se nechám v rukovnici. Tady se někdo dal asi práci to všechno zničit. Nevím kudy. Ale kratší F5. Vezmu checkpoint. A půjdu si tohle vzít, to je do hvězdic, ne? To jsou hvězdice. Jo. Tu, elektrika. Nice. Ale bacha na ty barely. A už mám po elektrice. To brzo. Nebudu brát ty duše. Já je mi svět rychlejc jak vy. A tyhle mrtky se nechám radši jenom tuhle tu základní zbraň. Au. Mě se toho nějak nevšim, že to po mně vystřelil. Pěkný. Kde je? To asi on, ne? No, dobrý. F5. Tak nic. Kolik ještě zabít? Co to je? Už mě to táhne, já tam nechci! Se mi nelíbí. Fail. Tak to je hodně na hovno. To je jaká větrací šachta, ne? Ne! Jako já bych ho rád zabil.
ten co je tady u mě. Pacha, poslední duše, dnes nejmí vzít. Zima, je mi zima. I doma je mi zima. Ale. Kudy? To si dáte prdaleko, že mám pojít přijít přes tohle. Že ne, že to nemusím. Tam já nechci. Tak. Já jsem na takovýhle věci blbej, takže já určitě spadnu. Teď si to budu furt začít ukládat. Snad jdu správně teda. Vůbec nevím. Jestli to není nějaká nekonečná... Dolů se radši koukat nebudu. A nebo jo. Wow. Uvidíme, jestli to vůbec někam vede jako tohle, protože... Jo, vede to. No, už bude skoro konec.